Tak pánové a dámy, je to tady. Peklo před náma. 1260 schodů, táme nahoru. Některé schody nejsou schody, je to spíš žebřík. Před 2,5 rokama jsme to dělali za 25 minut, takže teď si myslím, že budeme o hodně pomalejší. A začíná to tak krásně, nenápadně normálníma schodama. A jak uvidíte dál, je to horší a horší a horší. Tak. Ečo? Čas? Time 13.20. 13.20. Tak jdeme na to. A nevím, jestli to vidíte, ale už je to trošku strmější. To už nejsou normální schody tohleto. Když se podíváte, ta podsada, jak je malinká a výška. Tak, a to je za náma jenom pár schodů. Ahoj, háj. Je to dobrý, 231 za náma. Magor, kdo tu jde? Jo. A Magor, kdo to jde dvakrát? Rio se do toho pustí dvakrát. Vůbec nechápu, proč sem jdeme. Jo. A ten výhled taky za to stojí. Milion opic. Ale... Ať mi neukradnu mobil. Jsou fakt hnusný, zlý. Nemám rád opice. Je potřeba se hlídat tašky a to, co máte v ruce. A jsme teprve na 377. schodě. Je to těsný. Vidíte ty zvony tady, nebo co to je? Vlastně není zvon. 521. Co? Mozek přestal fungovat na 300. Plíce na 400. Teď už jdou nahoru akorát nohy. Tamhle 669, tak už jsme v půlce a čas je 13.34. A funí jenom Krištof. No jistě. Hejte, to se před náma je něco strašného. Už jsme ve 3/4. Takhle to vypadá. It's OK. Mám dvory. A jsme, jsem říkal ve 3/4. A říkal jsem čas, neříkal. Čas. Čas pracuje pro vraha. 13.41. 12. října 2002. Já doufám, že to je 1000. No, vypadá to. Hajde se. Poslední 40 schodů. Ale nevím, jestli mám sílu natáčet. 13.50. Je to ostuda. Žena byla dneska u mě tu rychleji sněžila. A to je, oč to běží. Tenhle výhled, co teď vidíte. A pocit, že jste to dokázali. To vypadá z výšky. A tamhle vzadu máme Krabitaun. Město. Naštěstí je dneska větší. Ne větší, lepší. Výhled ve soblaku. Než na tom výletě. No, doporučuji to každému si to dokázat, ale ať půjdete kam půjdete tady, tak nezapomeňte sebou vzít si vodu, to je hrozně důležitý.
skoro životně, protože to by tam člověk asi zdechnul bez vody.